Pane Veselý, úvodní výhra 1-0, 3 body jsou doma, utkání ale bylo poměrně nervově vypjaté, tak co k němu říct? Tak, jak jsem říkal před zápasem, já jsem věděl, že Táborsko je nebezpečný mužstvo dopředu, mají zajímavý hráče, ať už Tolno, Plachý, Kůča, Musil nahoře, i zkušený, takže jako určitě jsme věděli, že to nebude nic jednoduchého. Ten úvod zápasu to vlastně jakoby nějakým způsobem potvrdil, kdy to bylo vyrovnaný, na obou dvou stranách byly nějaké šance. Jo, bylo to takový, jsme samozřejmě jakoby dobývali, oni chodili do breaku, samozřejmě to utkání ovlivnilo první a druhý vyloučení, to je jasný, vždycky to hodí to utkání někam jinam. Nám už pak nezbývalo nic, než trpělivě dobývat a bylo to o tom, jestli my dokážeme nějakou branku střelit nebo ještě z nějakého breaku, nebo že inkasovat. Takže já vím, že to třeba nemusí být úplně líbivý pro diváky, nebo že nemuseli být spokojený, ale prostě takhle se ty utkání hrajou. My jsme chtěli držet balón, tak aby jsme hostům neumožnili chodit do breaku, aby jsme si je unavili. To si myslím, že se podařilo. Samozřejmě na můj vkus jsme kombinovali pomalu, mohlo to být lepší. Myslím si, že nám pomohli střídající hráči. Všichni, co přišli, tak nám tu hru oživili a přinesli vlastně takovej do toho nějaký nový entuziasmus a že to byl jeden z klíčů tohoto utkání vlastně. Ty střídající hráči, kteří tomu dali jinou dynamiku tomu utkání a jsem rád, že nakonec aspoň jedna branka nám tam spadla, víc jsme pak ještě trefili břevno, ale já jsem rád, že jsme to utkání zvládli a myslím si, že tyhle utkání, řeknu, se nehrajou na krásu, ale jsou strašně důležitý, kdo získá 3 body, no ne, kdo jak hraje. Kolikrát v životě jste tvořil poločasovou taktiku na druhý poločas proti 9? Já jsem, nevím, když to takhle říkáte. Jednou jsem zažil jako hráč, že jsme dohrávali jednou ve 8. Jsem zažil, když jsem byl vyloučený. A myslím si, že jsem to jako trenér asi nezažil nikdy. Jo. My jsme nabádali k trpělivosti a k tomu, že jsme nechtěli jsme bláznit, nechtěli jsme umožnit. Bylo jasný, že to logicky hosté budou spolíhat na breaky a na standardky, tak jsme se chtěli tohle vyvarovat. A samozřejmě ta kombinace mohla být pestřejší, ale ty hosté dobře se posouvali v bloku, měli to taky elastický, těžko se jakoby do toho hrálo, dobře nás dostupovali, nám chyběla taková ta lehkost a bylo to vidět, že takový to klasický utkání. Já si myslím, že i Táborsko bylo svým způsobem trošku nervózní v tom úvodu toho utkání, že oba dva ty týmy věděli, že hraje docela vhodně, že to je důležitý utkání a pro nás, že to bylo takový první hostý utkání po další době, takže z toho titulu tím to neomlouvám. Vím, že třeba by to mohlo být i hezčí z naší strany, ale prostě říkám, ty body jsou pro nás v tuhle chvíli asi důležitější než ta předvedená hra dneska. Jste obehrávali ten blok, což samozřejmě je vždycky komplikovaný, když ten tým se zatáhne. Dá se říct, že tam jako chyběl nějaký nápad třeba, nebo z vašeho pohledu? Já si ani nemyslím, že nápad. Myslím si, že nám chyběla taková přesnost, že ty nahrávky chodily, že chybělo třeba, aby ta nahrávka šla o metr před hráče, aby si ty hráči vyhověli takový ty detaily, aby si ty hráči vyhověli v té narážečce, byli přesný, protože nám to tamhle občas skočilo, někde jsme se smekli, jo, někde jsme předrželi balon, přidali jsme dotek, který je strašně důležitý, aby se třeba hrálo na jeden, na dva doteky, když je možný, aby se to zrychlilo jedničkou, aby se dobře převzalo, nejlíp hrát prostě přes strany, což říkám, po těch střídáních se nám to tamhle zlepšilo, ta levá strana byla hodně aktivní, Pavel s Verným to tam hodně dobře otevírali, tady Vojta nám přinesl takovou dynamiku na té straně s Hášou, takže a pak se to vlastně oplatilo, že ta kombinace nakonec byla vyuštěná, ale takových kombinací, jak jsme dali gól, jsme chtěli víc a chtěli jsme takhle hrát i v 11, ale vždycky něco vy chcete a něco vám dovolí soupeř. Jo? Říkám, určitá nervozita asi byla, ale já jsem jenom navádal, aby jsme nehráli středem, aby jsme zbytečně tam nekopali nějaký dlouhý balony, aby jsme se k tomuhle neuchýlili. To si myslím, že ty hráči dodrželi a že to jako víceméně pak už jako zvládli, ale bylo to utkání a už jsem i viděl taky utkání proti 9 jakoby i prohrát. Takže asi těch bodů vážím a tu cenu uvidíme až po dalším průběhu soutěže, po dalších kolech, ale každopádně jako vstup do soutěže, to, že jsme, musím pochválit, že jsme udrželi nulu na kontě, vlastně druhou v řadě i s pohárem, takže to je ten směr, který si musíme odvíjet, být pevnější dozadu a měli bychom být nebezpečnější dopředu, určitě, jo.
možná jsme dneska byli takový pevnější dozadu, ale na druhou stranu mě chyběla takový to větší nebezpečí, co jsme tady mývali třeba v tom jaře, jsme se dokázali vytvořit daleko víc šancí než dneska. S výjimkou Dorostence Látala vlastně do hry zasáhli nakonec všichni ti čtyři příchozí hráči, dva od začátku, dva potom v průběhu. Mm-hmm. Si můžete k ním pár slov říct, tak se vám zamlouvali. Látala ani nebyl na lavičce, protože byl s Dorostem, bude s Dorostem, ale tak, jak jsem říkal, já si myslím, že ty noví hráči, Pavel tam vstoupil velmi dobře, i na pozici vlastně beka, Verny určitě tam tomu přines taky nějakým způsobem právě takovou tu klid na míči a takový to zakombinování. Bredis v základu tam kopnul dobře standardku. Kdo tam ještě byl z těch nových? Dominik Hašek nahrál na gól, no, takže myslím si, že z toho titulu ten Dominik taky určitě dobrý start, byl tam aktivní, dobře nám obránil toho Tolna, což jsme měli obavy, takže jakoby, myslím si, že to byl týmový výkon, já bych dneska neřekl, že někdo úplně vyčníval, samozřejmě Kesa hrál výborně, dal tomu asi bombonek tím gólem i to vyšperkoval ten svůj výkon, ale byl takový kapitánský výkon, kdy to mužstvo asi myslím i zbláznil s tím svým výkonem v tom konci, ale byl to týmový výkon a byl podpořený střídajícíma hráčema, tak by to mělo být, to je to, co jsem měl trošku strach, jak tohle bude vypadat teďka, a to je to, k čemu se vracíme z toho jara, že se ukázalo, že možná dneska ta lavička, dneska rozhodly ty lavičky, že my jsme si myslím měli lepší a silnější. Nahoře se tam rval v těch soubojích Láďa Mužík, jak to s ním vypadá, protože evidentně měl křeč, ale jestli třeba nějaký nakopnutý sval k tomu ještě? Ne, to si myslím, že byla křeč, no tak to je to, co nás třeba handicapuje, že jo, dneska do toho utkání jsem třeba já cítil, že kdyby jsme měli ještě klasický útočníka na lavičce, tak to bylo přesně proto, abyste ho tam dali, proto tam museli hrát tyhle dva třeba, by možná i to nějaké střídání přišlo dřív a takhle se tam musím oba nechávat do poslední chvíle, protože jsou schopní dát gól i Petr, i Láďa. A Láďa to hodně odběhal, takže ho chytla křeč a už jsme střídali, aby jsme byli v plném počtu, takže z toho důvodu nemyslím si, že to bylo něco vážného. Děkuji.